Žádáš. Jsem připraven. Sbírám. Ano. Sbírám. Jsem připravena. Sbírám. Ano. Stavím. Jsem připraven. Čepu dřevo. Dáš bůh, budiš. Ano. Pravdu díš, budiš. Stavím. Dáš bůh, čepu dřevo. Sbírám. Button. Jsem připravena. Stavím. Co žádáš? Sbírám. Jsem připraven. Sbírám. Ano, ano. Budiš. Štěpu dřevo. Two. Button. Jsem připravena. Button. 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 Ano. Button. Stavím.
Co žádáš? Pravdu díš. Štěpu dřevo. Button. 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 Zdař Bůh. Ano. Sbírám. Button. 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 Co žádáš? Co žádáš? Jsem připravena. Sbírám. Zdař Bůh. Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Sbírám. Pravdu díš. Budiš. Stavím. Ano. Stavím. Co žádáš? Budiš. Ano, vykonám pravdu to. Pravdu díš. Chytám ryby. Stavím. Button. Ano, budíš. Ano. Vykonám to. Zdař Bůh. Ano. Jsem připravena. Budíš. Štěpu dřevo. Zdař Bůh. Ano, chytám ryby. Button. Co žádáš? Sbírám. Sbírám. Button. Jsem připraven. Sbírám. Chytám ryby. Ano. Chytám ryby. Co žádáš? Zdař Bůh. Sbírám. Chytám ryby. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Štěpu dřevo. Ano, robím v dolu. Ano, robím v dolu. Robím v dolu. Robím v dolu. Robím v dolu.
Co žádáš? Ano. Štěpu dřevo. Jsem připraven. Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Ano. Button. Button. Jsem připraven. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Button. Co žádáš? Zdař Bůh. Ano. Budiš. Stavím. Button. Žádáš. Vykonám to. Budiš. Štěpu dřevo. Five. Button. Jsem připraven. Ano. Pravdu díš. Stavím. Zdař Bůh. Pravdu díš. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Ano. Vykonám to. Ano, ano. Vykonám to. Stavím. Button. Ano. Jsem připraven. Budiš. Pravdu díš. Vykonám to. Čepu dřevo. Stavím. Vaším služba. Ano, pane. Jak žádáš? Button. Co žádáš? Jsem připravena. Pravdu díš. Robím v dolu. Ano, ano. Budiš. Ano. Štěpu dřevo. Button. Button. Ano, ano, pane. Jak žádáš? Five. Button. Button.
Zdař Bůh. Pravdu díš. Ano. Stavím. Button. Ano. Budíš. Button. Pravdu díš. Button. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Ano. Pravdu díš. Stavím. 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 Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. One. Button. Button. Zdař Bůh. Ano. Vykonám to. Stavím. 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 Button. Button. Vašim službám, jak žádáš. Button. Button. Co přikazuješ? Ano, pane. Ano. Button. Ano. Stavím. Ano. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Jsem připraven. Ano. Ano. Button. Vykonám to. Ano. Stavím. Button. Co žádáš? Ano. Zdař Bůh, robím v dolu. Zdař Bůh, lovím zvěř. Jsem připraven. Stavím.
One. Button. Zdař Bůh. Pravdu díš. Ano. Stavím. Button. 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 Jsem připraven. Pravdu díš. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Lovím zvěř. Lovím zvěř. Button. Co žádáš? Pravdu díš. Vykonám to. Budiš. Stavím. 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 One. Button. Jsem připravena. Ano, ano. Stavím. Vaším službám. Co žádáš? Zdař Bůh. Stavím. Vykonám to. Ano. Budiš. Ano. Vykonám to. Ano. Bojujme. Vaším službám. Do zbraně. Jsem připraven. Pravdu díš. Ano. Co přikazuješ? Do útoku. Do zbraně. Vaším službám. Rozumím. Do útoku. Ano, jak žádáš. Rozumím. Co přikazuješ? Jak žádáš. Ano. Jsem připraven. Stavím. Wood, please. Three. Button. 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 Small. Button. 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 Hard. Month. Button. 100. 200. Confirm. Button. Thank you.
Stavím. Zdaš Bůh. Stavím. 3. Button. Button. Ano. Ano, pane. Do zbraně. 2. Button. Zdaš Bůh, co žádáš? Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jsem připravena. Ano. Pravdu díš. Vykonám to. Stavím. Ano. Zdař Bůh. Ano, vykonám to. Stavím. Zdař Bůh. Ano, stavím. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Ano. Robím v dolu. Button. Ano. Jsem připraven. Stavím. Button. Ano. Vykonám to. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím v dolu. Button. Ano. Pravdu díš. Ano. Pravdu díš. Robím v dolu. Zdař Bůh. Robím v dolu. Co žádáš? Vykonám to. Zdař Bůh. Ano. Jsem připravena. Pravdu díš. Ano. Wood, please. Pravdu díš. Zdař budíš. Ano, ano. Pravdu díš. Zdař Bůh. Ano. Stavím. Stavím. Co žádáš? Stavím. Button. Vaším službám. Ano, pane. Ano. Stavím. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Ano, stavím. I
Jsem připravena. Ano. Robím v dolu. Jsem připraven. Robím v dolu. Ano. Stavím. Co žádáš? Dař Bůh, vykonám to. Stavím. Co žádáš? Stavím. Co žádáš? Robím v dolu. Zdař Bůh, pravdu díš. Budiš. Vykonám to. Stavím. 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 Co žádáš? Pravdu díš. Stavím. Štěpu dřevo. Co po mě žádáčím? Wood, please. Button. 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 3. Button. 200. Confirm. Button. Button. Ve jménu hospodina. Zajisté. Button. Co přikazuje? Rozumím. Bojujme. Zdař Bůh, vykonám to. K vašim službám. Zajisté. Button. Co po mně žádáš? Již kráčím. Jsem připraven. Pravdu díš. Button. Ano. Vykonám to. Stavím. Jsem připraven. Robím v dolu. Ano. Budiš. Stavím. Ano, vykonám to. Pravdu díš. Ano, ano, pane. Rozumím. Co žádáš? Budiš. Button. K vašim službám, vykonám to. Button. Ano. Button. Stavím. Ano. Zajisté. Již kráčím. K vašim službám to. Ano. Co přikazuješ? Do zbraně! Bojujme! Co po mně žádá? Zajisté. Zdař Bůh, ano. Stavím. Button. Stavím. Jsem připraven. Stavím. Button.
button. Jménu hospodina. K vašim službám. Jménu hospodina. Již kráč. Button. Zdaš Bůh. Button. Co žádáš? Ano. Robím v dolu. Žádáš. Stavím. Vašim službám. Vykonám to. Vašim službám. Button. Button. Ve jménu hospodina. Již kráčím. Vašim službám. Vykonám to. One. Button. Jak žádáš. Ve jménu hospodina. Již kráčím. Zdař Bůh. Stavím. Button. Jsem připraven. Pravdudíš. Vykonám to. Ano. Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Button. Ano, vykonám to. Pravdu díš. Zdař Bůh, štěpu dřevo. K vašim službám. Ano, pane. Ano, budíš. Pravdu díš. Vykonám to. Budíš. Štěpu dřevo. Stavím. Stavím. Co žádáš? Vykonám to. Stavím. Ano. Ořu zemi. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Button. Wood, please. Button. Enemy. 1-200. Confirm. Button. Ano. Ano. Do zbraně! Co přikazuješ? Jsem připraven. Ano. Budíš. Stavím. Vaši
vašim službám. Co přikazuješ? Ano, jak žádáš. K vašim službám. Button. Zajisté. Jsem připravena. Button. Stař Bůh. Stavím. Ano, pane. Button. Button. Co žádáš? Stavím. Button. Stavím. Stavím. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, pane. One. Button. Zdař Bůh. Ano. Zdař Bůh. Stavím. Co žádáš? Stavím. Ano. Wood, please. Jsem připravena. Vykonám to. Ano. Zdař Bůh. Budiš. Vykonám to. Stavím. Ano. Robím v dolu. Zdař Bůh. Stavím. Zdař Bůh. Pravdu díš. Stavím. Stavím. Button. Button. Vaším službám. Co přikazuješ? Žádáš. Bojujme! Ano. Ano, pane. Vaším službám. Žádáš. Co žádáš? Co žádáš? Robím v dolu. Button. Three. Button. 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 Two. Button. Button. Button.
button. Two. Button. Ano, rozumím. Ano, pane. Co přikazuje? Ano, pane. Ano, rozumím. Ano, pane. Co po mně žádáš? Již kráčím. Button. One. Button. Co přikazuješ? Rozumím. Button. Ano, vykonám to. Štěpu dřevo. Button. Budiš. Stavím. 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 Wood, please. Ano, ano, pane. Button. K vašim službám, rozumím. Button. Ano, ano, pane. Button. Rozumím. Button. Button. Přikazuješ? Ano, pane. Do zbraně! Co po mně žádáš? Zajisté. Vykonám. Button. Button. Two. Button. Button. Two. Button. Confirm. Button. Ano. K vaší jménu, hospodina, již kráčím. Zdař Bůh. Co žádáš? Zdař Bůh. Zdař Bůh. Budiš. Button. Button. Pravdu díš. Button. Jsem připraven. K vašim službám. Button. Button. Zdař Bůh. Pravdu díš. Stavím. Button. Ano. Stavím. Button. Button. Co přikazuješ? K vašim službám. K vašim službám. Co přikazuješ? Jak žádáš? K vašim službám. Ano, pane. Ano, zajisté. Co přikazuješ? K vašim službám. Do útoku! Co přikazuješ? Bojujme! Jmenu žádá, již kráčím. Ano, rozumím. Wood, please. Do útoku! Ano, pane. Button. Button. Confirm. Button. Jmenu žádá.
jménu hospodina. Do zbraně! Button. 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 K vašim službám. Do útoku! Ano. Bojujme! Žádáš. Vašim službám. Co přikazuješ? Do zbraně! Vašim službám. Do útoku! Co přikazuješ? Do zbraně! Vadu. Jsem připraven. Štěpu dřevo. Ano. Co přikazuješ? Do útoku! Button. K vašim službám. Ano. Do zbraně! K vašim službám. Ano, do útoku! Do zbraně! Bojujme! Vašim službám! Rozumím! Co po mně žádáš? Button. Button. Co přikazuješ? Do zbraně! Vašim službám! Do útoku! Do zbraně! Ano. Wood, please. Do útoku! Rozumím. Button. Button. Three. Confirm. Button. K vašim službám. Co přikazuješ? Jak žádáš. K vašim službám. Ano, pane. Button. Jak žádáš. Co přikazuješ? Ano, pane. Rozumím. Do zbraně! Ano. Do útoku! You are victim. Return to map. Button.